momentálně to vidím dost naštvaně, protože jsme prohráli a takhle jsme se určitě nechtěli loučit s ligovým ročníkem a podali jsme velmi špatný výkon. A nevím, no, takový vyrovnaný, bohužel nám se nechtělo moc běhat. Sice jsme kombinovali dobře ve středu pole, ale jak přišla finální fáze, jak vápno, tak tam jsme vyhořeli a bez gólu vyhrát nemůžeme. Jo, tak pocity jsou krásný, pamatuju si to přesně, že jsem nastoupil první zápas v Dělíčku proti Čáslavi, vyhrál jsem asi poločas. Je to úžasný, jako úžasný pocit. Tam, když člověk je v té Bohemce od malička, takže je to pro ně něco víc přece jenom. Určitě ta páska je hezká, ale rád bych vyhrál, ale bohužel se to nepovedlo. Ohledně Blešky, tak ten dneska nastoupil a moc se mi líbil, pro výborný výkon. Moje rada, pracovat na sobě, to je určitě 90% toho, aby se mohli zlepšovat. Aby poslouchali trenéry, starší kluky, kteří jim chtějí poradit a když na sobě budou makat, tak ty starty budou jenom to přibývat. Cítil jsem se, samozřejmě bylo to náročný, to zná to tempo, ale snažil jsem se to odběhat, co došlo. Samozřejmě dvakrát nebo možná třikrát jsem si to tam udělal náročný sám, když jsem to tam měl dát do vápna, nepodařilo se mi to, hned šli do breaku, takže tohle to nás určitě mrzelo. Tady to strašně ubíralo síly, i ty nevynucené chyby. Trenér mi to už říkal na začátkem týdne, takže jsem se na to snažil normálně připravit jako na každý zápas a šel jsem do toho. Je to samozřejmě pěkný pocit, když tady přijede nevím kolik fanoušků, protože je to fakt pěkný, jak jezdí za náma kamkoliv. Kdyby to bylo na Dělíčku, je to ještě určitě o něco hezčí pocit, ale jsem rád, že jsem nastoupil.